Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na další přednášce z cyklu Břeclavsko v letech 1938 až 1945, které naše knihovna pořádá při příležitosti 75 let od konce druhé světové války. Mezitím se událo pár věcí tady ve společnosti, přišlo vládní opatření, knihovna musela zavřít a proto vás vítáme tentokrát ze zavřené studovny Městské knihovny Břeclav a také došlo ke změně přednášejícího. Původně avizovaná přednáška doktora Geršice Rod Lichtensteinu za druhé světové války se prozatím odkládá a já mám tu čest tady opět přivítat pana Michala Uhra. Vítám vás tady. Dobrý den. Představoval jsem ho už minule, ale pro ty, kteří se minule nedívali, je to člen místní jednoty Československé obce legionářské a klubu vojenské historie. Připravili jsme si pro vás tentokrát přednášku Parašutisté z Břeclavi. Bude se týkat osob, které byly za druhé světové války vysazeni tady na území protektorátu a působili zde v odboji. Těch výsadkářů tady byla celá řada. My jsme se dneska soustředili na ty, kteří opravdu pocházeli tady přímo z Břeclavi. A pan Uher si pro vás ještě potom připravil takový malý bonus, ale to až na závěr. Takže předávám slovo a přeji vám příjemný poslech. Děkuji. My jsme kdysi našli fantastickou fotografii a na té fotografii je skupina několika vojáků. A ta skupina těch vojáků má společné to, že pochází z Břeclavy a okolí. To znamená, najdeme tam muže z Břeclavy, z Lanžota, z Podivína. A když se člověk podívá na tu fotografii, tak vidí, jaké obrovské množství těch lidí fungovalo za té druhé světové války jako parašutisté. Na té fotografii jsou vidět Ludvík Cupal, František Kobzík a František Pavelka. To jsou tři parašutisté z Břeclavy. On k ním potom později přibyl ještě čtvrtý, Josef Černota. A potom dále na té fotografii nalezneme Libora Zapletala, Antonína Bartoše mladšího z Lanžota a Josefa Machovského z Podivína. Mimochodem na té stejné fotografii v návaznosti na minulou přednášku najdeme i pana Hubičku a řadu dalších osob, které se nějakým způsobem zapojily do odboje v zahraničí. Ta fotografie byla pořízena v okamžiku, kdy se všichni nacházeli ve sběrném táboře ve Velké Británii po evakuaci z Francie a má opravdu obrovskou hodnotu, obrovskou sílu. Tak, podíváme se na toho prvního. Ano, děkuji za úvodní představení a pojďme tedy na prvního výsadkáře tady, který pocházel z Břeclavi a byl to. Tak, prvním, kterého bych chtěl zmínit, byl František Pavelka. František Pavelka je vybrán jako první právě z toho důvodu, jakože první byl nasazený do toho protektorátu jako parašutista. Narodil se v roce 1920 v listopadu, to znamená, brzy budeme oslavovat 100 let od doby, kdy se narodil. A mimochodem, tak jako řada těch letců, tak i tady v tomhle případě František Pavelka byl absolvent Břeclavského gymnázia. Řada těch parašutistů i z jiných obcí právě absolvovala Břeclavské gymnázium. No a po absolvování Břeclavského gymnázia, které teda musel dokončit v Hodoníně, protože v tom roce 1938 v říjnu došlo k obsazení Břeclavy a tady ty školy byly pozavírány, tady už to dokončit nemohl, tak po ukončení studia střední školy nebo toho gymnázia pokračoval ve studiu na vysoké škole v Brně. Žel tam to také dlouho nevydrželo, protože vysoké školy byly brzy Němci zavřeny také, takže pracoval potom jako telegrafista, nejdříve na poště, později u stavebního úřadu. Vzhledem k tomu, že se zapojil do odboje, už do takového toho prvního odboje, který tady začínal s tím relativně brzy po tom příchodu Němců, tak velmi rychle mu začala hořet půda pod nohama. Už se začalo zjišťovat, že ne všecko je optimální, že ty Němci jsou poměrně drsní, neberou ohled na cokoliv, na kohokoliv. Takže využil právě to, té možnosti, že odcházelo několik kamarádů a zapojil se právě do té
nebo přidal se do té velké skupiny, která opouštěla Československo, kterou vedl Antonín Bartoš starší. Jenom to je asi známé jméno, ale kdyby to někdo slyšel poprvé, mohl byste nám představit jenom krátce, o koho jde? Antonín Bartoš, jedná se o poměrně známou osobu, odbojáře z Lanžota. Známější je jeho syn, Antonín Bartoš mladší, který byl vysazen jako člen skupiny Klej. A mimochodem se dožil teda konce války, takže to byla celá tady ta skupina. Já jsem tu skupinu zmínil už posledně, když jsme se bavili o těch letcích, protože tam skutečně celá řada lidí opustila, šla společně tou takzvanou východní cestou. Tak pojďme zpátky teda k panu Pavelkovi. Ano. Co se týká pana Pavelky, tak ten s tou skupinou se dostal, jak jsem zmínil, tu východní cestu přes Maďarsko, dole Řecko a tak dál, se dostal do Francie, nastoupil do francouzské cizinecké legie a později v okamžiku vstupu Francie do války byl přeřazený k druhému pěšímu pluku, to je naší exilové armády ve Francii. Ten postup byl velmi, nebo byl poměrně standardní, nebyl ojedinělý, naopak většina těch lidí postupovala touhletou cestou. S tím druhým pěším plukem absolvoval ty ústupové boje a následně potom lodí byl přepraven do Velké Británie, do toho zhromažďovacího tábora, který jsme vlastně mohli vidět na té původní nebo první fotografii. Potom přesunu do Británie byl velmi záhy osloven s tím, jestli by chtěl absolvovat speciální výcvik. Bylo to tak, že to zpravodajské oddělení naší armády, to exilové, vybíralo vhodné adepty a zrovna František Pavelka se jim zdal vhodný. Jednak tím přínosem, který oni viděli, bylo to, že on byl fyzicky velmi dobře zdatný, studoval na té vysoké škole i tělesnou výchovu, takže po téhle stránce to byl vhodný adept a stejně tak už byl vycvičený vlastně jako radiotelegrafista. Takže tím pádem vlastně odpadlo nějaké složité školení, on už nějaké ty zkušenosti měl, takže on byl vlastně velmi záhy vybrán a vycvičen. Ten výcvik probíhal ve Skotsku, ve speciálních táborech. Britská zpravodajská služba SOE si vybírala farmy někde v odlehlých místech Británie, v tomto případě to bylo v tom Skotsku, kde zřizovala právě výcvikové tábory, takže oni se tam učili takový ten boj malých skupin, takové ty partizánské různé techniky, sabotáže a podobné záležitosti. Po absolvování toho kurzu, který absolvoval v létě v roce 1941, potom ještě byl zařazen do výsadkového výcviku. Jednalo se vlastně o tu základní výsadkovou přípravu a prvních pár cvičných seskoků, což sama o sobě je známkou toho, že měl odvahu, protože v té době, nebo ještě za první republiky, spíš byly seskoky padákem vnímány jako takové zpestření leteckých dnů, protože to byla převážně padák byl záchranný prostředek. Nebylo to standardní způsob vysazování osob někde do nějakého týla nebo do nějakých bojových oblastí. V tomhle případě se velmi rychle adaptoval, to znamená zvládl ten výcvik a mohl být vysazený do toho protektorátu. Výsadek byl pojmenován Percentage a zajímavé na tom to, že ten výsadek byl pouze jednočlenný. Sám Pavelka to komentoval slovy, že orel létá sám, takže s tím nemá žádný problém. A ten samotný výsadek probíhal v noci z 3. na 4. října 1941. Ten letoun, který ho vysazoval, byl Bombardér. A už i ta délka toho letu je úctyhodná, protože ta délka toho letu na ten výsadek byla 11,5 hodiny. A důvodem, proč to bylo vlastně v noci jasné, aby za tmy absolvoval vlastně tu cestu přes to Německo, že to bylo poměrně nebezpečné,
Takže bylo potřeba přeletět vlastně přes to celé okupované území až nad ten protektorát. A dělalo se to právě v době tady, kdy už byla ten dlouhý noční čas, a proto to bylo v říjnu, aby vlastně využili co nejvíc tu délku té noci, aby se to letadlo stihlo ještě vrátit za tmy do Británie. Vysadili ho u obce Koudelov u Čáslavy. Jaké měl František Pavelka po vysazení plnit úkoly? Úkoly byly takové z našeho pohledu možná zvláštní. Ty první dva úkoly bylo předat poselství těm odbojářům, tam, s kterými se setkal. A první poselství bylo od exilového prezidenta Edvarda Beneše a druhé poselství bylo od exilového ministra národní obrany, což byl generál Sergej Inger. A potom Nál měl dovést součástky radiostanic, náhradní krystaly a ten další takovéhle komponenty, které se v tom protektorátu velmi těžko scháněly. Samozřejmě nemohl člověk dojít a říct, já jsem z odboje, potřebuji. To nebylo tak jednoduché. A potom následně měl být k dispozici tomu odboji, protože byl vyškolený na různé sabotážní činnosti a podobně, takže z toho důvodu mohl nějakým způsobem fungovat ve prospěch toho odboje i po té vojenské stránce. Ta jeho životnost byla poměrně malá, protože oni, zvláště ti lidé z toho odboje, ti laikové, neznali ty základní konspirační metody a mnohdy řekli něco, kde neměli, nebo naopak zapojili do toho člověka, který měl obecně třeba nízkou důvěryhodnost, ale oni si ho neprověřili. Takže poměrně záhy došlo k rozkrytí té sítě toho odboje. A 25. října 1941 došlo k tomu rozkrytí a zároveň i k zatčení Františka Pavelky. A on byl zajištěný, vyslýchali ho na vlastně pečkárně, znamená pečku v Palác, kde gestapo dělalo poměrně brutální výslechové metody. Snažili se nejenom z něj dostat informace, ale zlomit i na případnou nějakou rádiovou protihru, což se jim nepovedlo. A následně byl teda odvezený do Berlína, kde byl postavený před lidový soud a 19. srpna 1942 jej odsoudili k trestu smrti. S tím, že ten trest smrti byl vykonán 11. ledna 1943. Takže František Pavelka se konce války nedožil, co je na tom ještě takové víc nechutné je to, že vlastně za tu exekuci, za tu popravu, za ty výlohy, které tam s tím byly spojené, došel účet jeho rodině. A aby samozřejmě nemohlo vzniknout nějaké místo pro mučedníka, nějaké takové hodnotné, kde by se lidé scházeli a připomínali si ho, tak jeho popel byl rozsypán neznámo kde, někde v Berlíně. Takže vlastně po něm jakoby na první pohled nic nezůstalo. Osudy těch výsadkářů, kteří byli odhaleni gestapem, i těch vlastně rodin byly mnohdy ještě mnohem tragičtější. To si asi povíme u té následující osoby, o které nám chcete povědět. Přesně tak. Jedná se o Ludvíka Cupala, dalšího Břeclaváka. Ten byl o něco starší, narodil se 23. srpna 1915 v Břeclavi. Byl vyučený zámečník a jako jeden ze dvou měl ukončenou nebo absolvovanou vojenskou službu. Tam on byl absolvoval tu vojenskou službu u pěšího pluku 30 Alojze Jiráska s tím, že potom během mobilizace byl nasazen i v opevnění a potom samozřejmě, kdy došlo k vlastně k ukončení vlastně činnosti Československé armády, tak se vrací domů. S tím, že samozřejmě do té Břeclavy se dostat nemůže, takže se snaží být tady v tom okolí té Moravy u známých a odtud potom odchází pryč. Dostává se do Francie, kde je zařazen opět do toho druhého pěšího pluku, té exilové
československé armády a absolvuje s ním znovu ty ústupové boje, takže pravděpodobně už v té době oni se v té Francii potkali, protože většina z těch parašutistů se k tomu druhému pěšímu pluku dostala. No a následně byl také přesunut do Británie. Velmi zajímavý prvek je slavnost vlastně k 28. říjnu v roce 1940, kdy vlastně byl udělaný obrovský nástup, kde mluvil Edvard Beneš a současně vyznamenal ty, kteří se nějakým způsobem vyznamenali nebo kteří nějakým způsobem hrdině bojovali při těch ústupových bojích a něco významného učinili. A jedním z těch vyznamenaných byl právě Ludvík Cupal. Takže potom jeho rodina po válce získala i to vyznamenání s tím dekretem, který k tomu vyznamenání patří. Byl to Československý válečný kříž 1939. Ludvík Cupal byl opět považován za velice schopného muže. Byl zařazen do toho výcvikového kurzu pro ty specialisty, pro ty parašutisty a vlastně tady ty zvláštní agenty, by se dalo říci. Svou roli pravděpodobně v tom mohlo sehrát i to, že když totiž někdo byl pozván do toho kurzu, tak on mohl doporučit nějakou další osobu. A tady vlastně možná vidíme i ten důvod, proč tolik lidí z té skupiny, která byla na té úvodní fotce, byli nakonec parašutisté, že pravděpodobně oni doporučovali někoho, s kým měli dobrou zkušenost, kdo se vyznal, kdo byl šikovný a tak dále. Takže to možná byl jeden z důvodů, proč jich tam bylo tolik, proč tam možná byl i Ludvík Cupal. V tomhle případě tím, že byl, měl za sebou i vojenský výcvik, tak zase to jeho školení bylo v něčem jednodušší, byť teda bylo proti té původní armádní, proti tomu původnímu armádnímu výcviku zase jiné, protože to byl zase ten boj těch malých skupin, absolvovaný ve Skotsku na podzim v roce 1941. Potom následoval ten výsadkový kurz. Tam bylo velmi zajímavé to, že to dělali touhletou formou, to znamená nejdřív byl ten útočný kurz a pak teprve, pokud to zvládl, tak teprve byl zařazený do toho výsadkového kurzu, že automaticky by člověk řekl, že by vyzkoušel, jestli má odvahu vůbec skočit z toho letadla a pak teprve by ho vycvičili, tak ne, bylo to obráceně, fungovalo to takto. No a mimo jiné teda absolvoval ještě kurz v řízení vozidel, ještě demoliční kurz, takže proti Františku Pavelkovi měl ten, ty jeho kurzy měly větší, širší záběr. Tak, v tomhle případě byl vysazený v rámci skupiny TIN. Jeho partnerem v té skupině byl Jaroslav Švarc. Byl vysazený v noci z 29. na 30. dubna 1942 u Rožmitálu pod Třemšínem. V tomhle případě se nejednalo o zpravodajskou operaci, ale mělo se jednat o likvidaci, o atentát na nežádoucí osobu. Tou osobou byl Emanuel Moravec. Jejich úkolem bylo zbavit se člověka, který byť byl vysokým důstojníkem československé armády, tak vlastně po příchodu Němců a po vzniku protektorátu s tímto režimem kolaboroval naprosto ohavným způsobem, kdy opravdu přejal tu rétoriku, byl úplně až lokajským následovníkem toho režimu. Takže bylo vybráno to, že kromě Reinheida a Heydricha, který bude být likvidován jinou skupinou, tak vlastně dojde i k likvidaci Emanuele Moravce jako symbolu vlastně tady té kolaborace. Žel k tomu nedošlo. Došlo k tomu, že při seskoku si oba dva poranili nohu, každý teda svoji. A vlastně došlo k tomu, že se i nesešli po tom seskoku. Domníváme se dokonce, nebo historikové se domnívají, že Ludvík Cupal obdržel, nebo že Ludvík Cupal měl nějaké vnitřní zranění, které mu neumožňovalo plně se zapojit do těch aktivit, které dělal, že neustále byl nějakým způsobem nemocný vlastně až do okamžiku smrti.
s tím, že se sešel nikoliv teda s tím svým partnerem z té skupiny TIN, to znamená s Jaroslavem Švarcem, ale setkal se s příslušníkem jiné skupiny. Jednalo se o Vojtěcha Lukaštíka ze skupiny Intransitive a ten mu pomohl dostat se na Moravu. Cupal asi logicky očekával, že v tuto chvíli by byl spíš přítěží, protože pokud má nějaké zdravotní problémy, tak není možné, aby intenzivně někde bojoval a snažil se dostat se do okruhu působiště jeho rodiny. Takže se dostal na tu Moravu, dostal se do Velehradu, kde se ukrýval. S Lukaštíkem spolu se pokusili v září v roce 1942 provést sabotážní akci na železnici nedaleko Nerakonic, ale ten výsledek nebyl úplně takový, jaký si představovali. Dále potom, vzhledem k tomu, že se tam pohybovalo poměrně velké množství lidí a i po atentátu na Heydricha, došlo k tomu, že vlastně to gestapo a všechny ty bezpečnostní složky zbystřily, tak vlastně byl první, kdo byl nalezen, tak byl ten jeho partner Lukaštík, nebo nový partner, toho objevili 9. ledna 1943 a při boji s gestapem ten Lukaštík padnul. No a 15. ledna 1943 potom umírá i Ludvík Cupal. Neumírá přímo v boji, ale umírá vlastní rukou, zastřelil se a to z toho důvodu, že byl odhalen jeho úkryt a oni k tomu úkrytu přivedli jeho otce, kterého použili jakoby živý štít částečně a který vlastně po kterém chtěli, aby toho Ludvíka vyvolal ven nebo dostal ven z té skrýše, případně aby se za ním schovali, což Ludvík pochopil, že to nemá smysl, pokud je obklíčený a je sám, tak tam nemá co řešit, ještě by ohrozil svého tátu, takže volil tady tento způsob smrti. Žel, problém je ten, že v tomhle případě, jak už jste naznačil, to pouze jeho smrtí nekončí. V Břeclavi v domě školství dlouhou dobu viselo tablo, na kterém byla celá řada fotografií a na první pohled to byly jednoduché, obyčejné černobílé fotografie, nic neříkající, až blíže při tom čtení těch nápisů člověk zjistil, že se jedná o lidi, kteří zemřeli za druhé světové války a pocházeli z Břeclavy, nebo žili nějakou dobu v Břeclavi. A tady vidíme několik těch fotografií z toho tabla a jedná se o rodinu Ludvíka Cupala. Takže vzhledem k tomu, že jeho sestra Jana Cupalová mu pomáhala, vozila mu jídlo, nějaké oblečení a podobné věci, tak byla zadržena gestapem a byla popravena ve Vídni. Celé to bylo pikantní o to, že ona v době, kdy to gestapo zadrželo, už byla těhotná. A takže ta německá moc počkala, až odrodí a po relativně krátké době po tom porodu ji potom nechali setnout. Takže sice dítě se narodilo, na to počkali, ale prostě žádné takové, že by ji nechali někde třeba, aspoň by člověk řekl v koncentráku nebo tak, nebo v nějaké mírnější vazbě nebo něčem takovém. Ne, nechali ji stejně popravit. Podobně to bylo s jeho maminkou, Františkou Cupalovou. Ta zemřela při výslechu a jeho bratra Michala Cupala, tak toho potom popravili také. Ta skupina těch osob je ale poměrně širší. Anna Kudlíková, jeho sestra, která už byla provdaná, byla právě žila ve Veselí nad Moravou. Právě tím, že mu také nějakým způsobem pomáhali, tak byla v tom okruhu těch osob, které byly popraveny. A Bohdan Šturm fungoval jako spojka, byl to scout. A zároveň byl i snoubenec jeho sestry Jany. Takže to dítě, které se narodilo, bylo jeho. Ten byl popraven bez jakýchkoliv diskuzí. Další popravenou osobou byla paní Kučerová. Ta ubytovávala Ludvíka Cupala po nějakou dobu. A stejně tak i Ludmila Pěčková a vůbec rodina Pěčků, která
na Velehradě právě ukrývala Ludvíka Cupala, tak buď byli popraveni, anebo si vzali život. Právě v případě Ludmily Pěčkové to bylo pikantní o to, že ona tak jako ostatní z její rodiny se pokusila se otrávit, ale ji zachránili proto, aby ji následně popravili. Takže zde vidět to, že v okamžiku, kdy do toho je zapojená rodina a v okamžiku, kdy ten německý režim byl naprosto nelítostný, tak to pro tu rodinu Cupalových znamenalo obrovskou katastrofu. Dodneska vlastně ti žijící členové té rodiny, kteří nějakým způsobem zůstali naživu, tak to berou jako obrovskou černou skvrnu vlastně v životě té rodiny, kdy v podstatě kvůli jednomu členu tolik lidí zahynulo. Tak, pojďme tedy k dalšímu hrdinovi. Jeho jméno tady už dneska padlo, takže o koho se jedná? Tak, jedná se o Františka Kobzíka. František Kobzík se narodil v roce 1914 v Břeclavi. A proč vlastně, nebo obecně velmi známý jako člen reprezentačního družstva břeclavských veslařů, to je známé Osmi veslice, kterou můžeme vidět i na obrázku. František Kobzík je čtvrtý tady z toho pohledu od toho kormidelníka a vlastně tady s touhle veslicí reprezentovali Československo na olympijských hrách v Berlíně. To veslování mu šlo velmi dobře, takže se to projevilo i v jeho vojenské kariéře. Armáda teda neměla svůj nějaký veslařský tým, ale on byl odveden k pěšímu pluku 40 do Valašského Meziříčí, ale vzhledem k tomu, že tam se dost špatně vesluje, tak bylo nakonec dohodnuto, že ho přiřadí do Břeclavy k pěšímu pluku 10, který byl tady v kasárnách ve Staré Břeclavi, v Masarykových kasárnách. A to je ta spodní fotografie, to je z doby právě jeho služby tady v Břeclavi u 8. roty těžkých kulometů. Takže měl za sebou i tu vojenskou službu. V tomhle případě nešlo, nebo nepostupoval tou východní cestou při útěku z republiky, nebo teda tehdy z protektorátu, ale šel cestou západní, to znamená šel do Polska a potom do Francie. Také byl zařazený k tomu druhému pěšímu pluku té exilové armády v té Francii, absolvoval ty ústupové boje, přesun do Anglie a vlastně mohli jsme ho vidět znovu na té společné fotografii, kde se setkali v tom táboře těch vojáků evakuovaných z Francie. On absolvoval výcvik v tom Skotsku v únoru a březnu v roce 1942. Pak samozřejmě znovu ten parákový výcvik a pak ho vrátili zpátky k útvaru. Tam docházelo k tomu, že v okamžiku, kdy to vytížení těch letů nebylo možné z toho důvodu, že byly buď krátké noci, nebo bylo špatné počasí, tak vlastně oni neměli využití pro ty parašutisty. Takže ho normálně vrátili k útvaru, tam on fungoval dál jako příslušník třeba té obrněné brigády a podobně. A v okamžiku, kdy bylo rozhodnuto nakonec, že teda bude ta operace provedena, tak ho znovu vlastně z toho útvaru vytáhli, vytvořili tu skupinu, která potom odletěla. Tak, on byl zařazený do skupiny Carbon. A ta skupina patří k těm poměrně známým a spolu s tou skupinou Klej, která mimochodem byla zmíněna už v případě pana Bartoše, působila právě tady v oblasti Moravy. I to byl vlastně jeden z důvodů, proč tam byli dáváni lidé, jako byl třeba František Kobzík, František Pavelka, protože vlastně se ti lidé znali tady víceméně to okolí, takže to pro ně nebyl úplně neznámý terén. Co se týká teda toho Františka Kobzíka a jeho působení ve skupině Carbon, spolu s ním tam byli zařazeni František Bogataj, Jaroslav Šperl a Josef Vanc. Měli se spojit s tím odbojem, který tady byl, a při přiblížení se fronty
měli pomoci vyvolat ozbrojené povstání. K dispozici dostali radiostanici Jarmila, kterou právě měli udržovat ten radiový provoz s Londýnem. 13. dubna 1944, krátce po půlnoci, ta skupina byla vysazena relativně nedaleko tady od nás, oblast Ratíškovice-Vacenovice. Je možné tam dneska najít i památníček toho výsadku v lese a ta skupina se potom se skoku nesešla. Rozdělila se na dvojice, jednu skupinu tvořil Bogataj se Šperlem a druhou skupinu tvořil Kobzík s Vancem. Probíjeli se na vlastní pěst, tam právě my nemáme moc informací o tom, co vlastně se přesně dělo mezi tím seskokem, nebo po tom seskoku a vlastně okamžikem, kdy došlo de facto už potom k jejich smrti. Protože tam žádné nějaké záznamy nemáme, vzhledem k tomu, že oni se vlastně toho nedožili, nějakého zatčení nebo něčeho podobného, umřeli nebo vlastní rukou, tak my jsme odkázáni jenom na nějaké dohady těch lidí, kteří tam fungovali, mnoho nebylo, kteří by je potkali, viděli, kteří by nechali nějakou zprávu, takže se můžeme dohadovat, co se stalo. Uvažuje se o tom, že podle nějakých indicí, že Kobzík mohl být, nebo oba dva mohli být opět ranění při tom seskoku, protože došlo k tomu, že oni vlastně seskočili do lesa a ono přistání toho padáku na ten strom není zrovna úplně ideální a může to právě znamenat i poměrně těžká zranění v oblasti nohou, břicha a podobně. Takže i tady možná mohlo dojít k tomu nějakému většímu zranění. Ona i ta doba mezi tím výsadkem a tím odhalením jejich byla poměrně krátká, že? Ano, přesně tak. Bylo to poměrně krátko, zhruba necelý měsíc. 7. května 1944 je v Seníku našla manželka Františka Lukáše. To byl rolník, ale byl rolník v Rudicích, ale on, u něj to bylo pikátní o to, že se jednalo o bývalého legionáře a zároveň i o bývalého četníka. A on teda přímo, jak to říct, ty dva lidi nezradil, ale protože se nebyl úplně jistý, tak šel za starostou. A s ním se chtěl domluvit, jak to teda bude dál. No a starosta ten už si nehodlal nic riskovat, tak v tom případě už právě volal ne teda na gestapo, ale na četnickou stanici do Uherského Brodu, že teda se tam potulují dvě osoby, které by tam být neměly. Možná k jejich smůle právě patří i to, že v tu dobu se tam právě měla pohybovat dvojice nějakých nebezpečných osob, po kterých bylo od 1. května 1944 zahájeno pátrání. Takže pravděpodobně mohlo dojít k tomu, že možná uvažovali, že by to mohly být tady nějaké ty dvě nebezpečné osoby, měl to být možná dokonce nějaký zločinecký gang, takže došlo k tomu, že se asi to spojili dohromady a řekli, nebudeme nic riskovat, a zavolali to četnictvo. Četníci přijeli, protože čekali, že to budou ozbrojené osoby, tak dojeli s posilami a obklíčili ten domek a vyzvali teda Františka Kobzíka a Josefa Vance, aniž teda tušili, kdo to je, tak je vyzvali k tomu, aby se vzdali a tak dále. Což pochopil František Kobzík, i Vance to pochopili, že asi nemá smysl se bít s četníky, a na místě se zastřelili. Četníci teprve až v okamžiku, kdy vlastně po nějaké době, kdy bylo ticho po těch výstřelech, tak se tam odvážili dovnitř a prohledali to tam, tak zjistili, že vlastně se nejedná o ty hledané osoby a teprve začali zjišťovat, kdo to vlastně je. A následně podle toho vybavení a tak dále se zjistilo, že by to mohli být teda parašutisté. Takže potom začali zjišťovat a hledat, co se děje, proč tam jsou, jestli mají nějaké spojence. Ke smůle gestapa samozřejmě už na nikoho nenarazili. Co je potřeba k tomu ještě doplnit, je to, že byť teda tohle byla částečně tragédie, kdy polovina skupiny vlastně zahynula bez toho, aniž by cokoliv pořádného podnikla,
I vzhledem k tomu, že potom došlo, že ta druhá skupina přišla o část vybavení nebo bylo zničeno, poškozeno při tom seskoku, tak navzdory tomu ta skupina fungovala. A ty zbývající dva členové byli schopni vytvořit tu zpravodajskou síť nebo tu odbojářskou síť, byli schopni získávat informace, provádět sabotáže, povolat schozy zbraní a jednu dobu dokonce, když skupina Clay se musela odmlčet, protože jí hrozilo, že bude odhalená, tak vlastně ten Carbon převzal tu hlavní činnost vlastně tady na té Moravě, v této části Moravy. Takže na druhou stranu ta skupina jako taková byla velmi, velmi úspěšná. Tak prozatím žádný z těch tří výsadkářů, o kterých jsme mluvili, se konce druhé světové války nedožil, protože, jak jsme se bavili, byli odhaleni. Můžete nám tedy představit osobu, která měla to štěstí a válku tedy přežila? Ano, velice rád. Já teda osobně jsem velice rád, že jsem měl možnost se s Josefem Černotou setkat v minulosti. Byl to neskutečný zážitek, protože ten člověk měl pořád jakési takové charisma a budeme o tom ještě dále hovořit. Narodil se v roce 1916 v Břeclavi, byl krejčím se specializací na kabáty, kabátníkem a zajímavé také to, měl velmi malou postavu. Když ho pak uvidíte třeba na různých hromadných fotografiích, tak opravdu on je velmi malý. A to je přesně ten důvod, proč je také neodvedli do armády. Takže on československou vojenskou službu vlastně neabsolvoval, protože byl podměrečný. Ale zajímavé bylo to, že potom už to potom nebránilo tomu jeho výcviku a nasazení v tom boji potom za té druhé světové války. Také on jde tou polskou cestou, to znamená tou západní, to znamená Polskou, Francie. Také byl zařazený k tomu pěšímu pluku druhému v té Francii a dostává se do Británie. On ten výcvik absolvoval také v tom roce 42 nebo na přelomu roku 42-43 a i ten parákový výcvik, ale vzhledem k tomu, že tam právě došlo k nějakému útlumu těch operací i v návaznosti na Heydrichiádu a podobné aktivity tady v Československu, tak ho zařadili zpátky k útvaru. A pravděpodobně asi ta skepse byla dost veliká, protože byl zařazený do kurzu pro tankisty. Takže už asi moc nepočítali, jako že by ho využili, ale to se později změnilo. Protože samozřejmě všichni cítili, že ten ruský tlak je veliký, že ti Rusové velmi brzy dojdou se dostanou do toho bývalého Československa, tak bylo potřeba nějakým způsobem pomoci organizovat ten partizánský boj. Takže v tomhle okamžiku si znovu vzpomněli právě na Josefa Černotu. Takže on v květnu a červnu 1944 absolvoval takový obnovovací kurz, po té, co teda jako se ho cvičili na toho tankistu, a byl zařazený do skupiny Wolfram. Ta skupina byla proti ostatním poměrně veliká, ale bylo to dáno vlastně tím zaměřením té skupiny. Do té skupiny patřil Josef Otisk, ten mimochodem si je tam prosadil, že ten toho Černotu tam chtěl. Pak tam byl Josef Bírský, který to nasazení nakonec nepřežil. Byl tam Vladimír Řezníček, Karel Svoboda, to je mimochodem taky velmi zajímavá osoba, protože on měl být nasazený jako radista v antropoidu, ale tím, že si předtím se skokem udělal nějaký úraz, tak nebyl zařazený do seskoku, byl tam místo něho dána druhá osoba, takže v tomhle případě vlastně Karel Svoboda byl nasazený do toho Wolframu, do té bojové skupiny, a Robert Matula. Kromě toho Josefa Bírského, kterého zabil partizán, konfident, tak vlastně všichni ostatní se dožili na konec konce války. S tím, že nejprve teda, když budeme mluvit od začátku, 11. června 1944 byli odesláni do Itálie. Tam byl zvláštní režim, protože červen, Itálie. No a když víte, že vás mají vyhodit potom na podzim
Čechách tak se nemůžete jít koupat na pláži, že? Takže oni museli přes den být zavření, aby náhodou nebyli moc opálení, protože by to vypadalo blbě. Takže měli tam jako přípravu nějakou a tak dále, čekali právě na to vhodné období, kdy budou moci letět do toho protektorátu. V září, 14. září 1944, je pak zhodili v Beskydech. Bylo to během dvou průletů, takže vytvořili vlastně dvě trojice. Zajímavé je teda to, že po tom seskoku se ta skupina sešla částečně. Ten, kdo vlastně se nebyl schopný setkat s tou skupinou, byl právě Karel Svoboda, radista, což bylo zase bolestivé pro tu skupinu, protože ten radista byl hodně ceněná osoba. A paradoxní na tom je i to, že právě toho Svobodu velmi brzo odchytilo gestapo, protože nějaká dobrá duše udala neznámou osobu, která se tam pohybuje. Takže velmi rychle jej poměrně chytli. A zajímavé teda to, že Svoboda teda mlčel, prozradil teda místo ukrytí materiálu, který schoval, ale nic dalšího neprozradil. Takže potom ho šoupli do koncentračního tábora, kde přežil vlastně až do konce války. Ti ostatní teda zůstali fungovat, no ale bez radiostanice, tak to byl, ten jejich úkol byl o to těžší. Došlo k tomu, že se spojili s první partizánskou brigádou Jana Žižky, která byla organizována ze Sovětského svazu. Oni s nimi částečně spolupracovali, oni dávali někdy jídlo, vybavení, oni si to jídlo od nich kupovali. To, co teda byl základní rozdíl proti té partizánské brigádě, bylo to, že oni důrazně odlišovali místa, kde přežívali, a místa, kde provozovali nějaké aktivity toho sabotážního charakteru. Zatímco ty partizáni ty bojovali tam, kde napadlo, tak oni naopak právě chránili de facto ty lidi, kteří jim pomáhali, aby napřipoutali tu pozornost právě těmi bojovými operacemi. Přišla zima, což je poměrně těžké období na přežití v zimě, kor v tom lese, a zároveň současně začala probíhat operace Tetřev, kterou vlastně Německo nebo německé síly v protektorátu se snažili dopadnout právě ty partizány. Tady ta skupina se schovala u rodičů z jednoho z těch členů, myslím, že to bylo u Řezníčku. Takže bylo to pikantní o to, že Němci, kteří dělali u závěru celého toho, té oblasti, kde probíhala ta operace, tak se chodili ohřívat k Řezníčkům a dole byli Němci a nahoře na půdě sedělo pět výsadkářů. Jo? Takže ta maminka byla úplně hotová, že říkali, že za těch pár dní, co tam byli, takže maminka úplně zešedivěla, jo? Protože to nebylo úplně zdravý, jako přínosné tady to, ale zvládli to, přežili tady tuhletu operaci a potom udělali to, co samozřejmě, od čeho je zdržovali vlastně v Británii, říkali, že to nemají nikdy dělat, protože v té zimě, říkám, přežít v tom lese není úplně legrace, tak Josef Otisk se rozhodl, že kontaktují jeho rodinu v Líšni a že přežijí právě v Líšni tu zimu. Protože už jak to bylo známe vlastně od Cupala, do toho protektorátu se to nějak dostalo, tady ty informace, jak to probíhá, takže oni se snažili, aby ti parašutisté moc s tou rodinou jakoby nebyli, protože by ohrozili. Že? Takže v tomhle případě naštěstí ta konspirace fungovala dobře, nikdo nikoho nenaprášil nikde, takže oni tu zimu skutečně v té Líšni přežili. A vlastně na jaře začali působit v oblasti jihovýchodní Moravy. Vytvořili si partizánskou skupinu, provedli několik operací a v okamžiku, kdy přecházela vlastně v tom dubnu fronta vlastně v oblasti Brna, tak se přihlásili vlastně k Rudé armádě. Jo, a oni teda prověřili, jestli to je pravda, jestli to jsou opravdu parašutisté. Poté, když zjistili, že teda ano, v pořádku, tak je propustili. Josef Černota po válce potom dál pokračoval ve službě v armádě, učil na akademii v Hranicích nějakou krátkou dobu a od roku 1947 do druhé poloviny byl potom nasazený u úderné roty nového výsadkového praporu.
Byla to úplně nová jednotka, se kterou vlastně do té doby naše armáda neměla zkušenosti. Byla to vlastně první výsadková jednotka v naší armádě po druhé světové válce. A on tam byl jednak velitelem, jednak tam byl instruktorem, tím právě, že absolvoval de facto dvakrát vlastně ten kurz v té Británii, potom reálně byl nasazený, tak věděl, co má dělat. Používali tam dost neotřelé způsoby výcviku, takže například, když se kluci v neděli nudili na té ubikaci, tak tam prý Josef Černota došel s dvěma bedničkami ručních granátů a řekl, kluci, zahrajeme si na zaháněnou, a kdo koho zažene dál, která skupina, tak jako ta vyhrála, jo? Takže po sobě házeli ostrými granáty, jo? A kdo se víc bude bát a kdo víc uteče. Což teda samo o sobě je evidentní, že nebylo úplně jako normální, ale prostě oni, jak byli vycvičení, že mají být drsní v té válce, tak prostě si nebrali servítky a dělali věci, které by dneska určitě neprošly. Josef Černota mimochodem cvičil i izraelské výsadkáře, že tak, jak vlastně se tady cvičili izraelští piloti toho nově vznikajícího státu Izrael, tak stejně tak cvičili i výsadkáře, takže i to patřilo k jeho práci. A za to ho mimochodem Izraelci také ocenili, za to, že vlastně byl právě takovým instruktorem. A potom samozřejmě následoval rok 1948, on chvilku ještě u toho výsadkového vojska přežíval, ale v roce 1950 byl nakonec také vyhozený z armády, podobně jak to bylo u těch letců, vzhledem k tomu, že měl jako nízký třídní původ, to znamená dělnický, tak se mu nepomstili tím, že by ho zavřeli do vězení, ale aspoň minimálně mu dali právě to, aby mohl pracovat pouze při nějakých těch pomocných manuálních pracech. Nakonec přece jenom po delší době mu bylo umožněno dostudovat, takže si udělal střední školu a měl potom pracovat právě na povodí Moravy. Tak se dožil vlastně nakonec i důchodu. Tady vidíte vlastně fotografii z toho závěru jeho života, kdy bydleli ve Staré Břeclavi s jeho ženou. Jeho druhá žena byla sestra Františka Kobzíka. Takže tam se potkali ti výsadkáři takovýmhle teda způsobem. O to bylo zajímavější. A Josef Černota zemřel v roce 2001. Hrob má v Břeclavi na městském hřbitově a pamětní desku na součástí té velké pamětní desky u Žluté školy. Tak slíbili jsme našim divákům a posluchačům ještě bonus, takže... Ano. Nejedná se o Břeclaváka, ale z Břeclaví to má něco společného. Takovým tím pátým výsadkářem, jak byli tři mušketýři, tak tady něco podobného, je Vlastimil Žák. On nepocházel z Břeclavy, narodil se na Slovensku, ale českým rodičům, kteří tam pracovali, nebo ten jeho otec tam pracoval. On se narodil v Dlhé Vsi u Trnavy a měl i bratra, který se zapojil do odboje v zahraničí. No a on pojal ideu, že by se za ním z toho protektorátu dostal. No, v dubnu 1941 při té dobrodružné cestě zvládl se dostat přes Německo, ale ve Francii ho chytli a automaticky ho zavřeli do vězení, protože to bylo nedovolené opuštění protektorátu. A potom v nějaké době věznění jej zaměstnala německá firma Aubert, která podnikala na územích, které byly už dobyté tou německou armádou. Takže ho právě na nějaké ty práce přeřadili, tady ta firma přeřadila do Ruska, kde on nelenil a v příhodné příležitosti utekl k partizánům a v okamžiku, kdy vlastně partizáni se potkali s frontou Rudé armády, tak vlastně byl zařazen potom teda k Čechoslovákům, k druhé paradesantní brigádě v Sovětském svazu. Tam je zajímavé to, že teda absolvoval ten výsadkový výcvik a byl daný k dispozici vojenské zpravodajské službě sovětské a ta vytvořila skupinu Tola, kterou nasadila potom právě tady na Moravě.
Původním cílem té skupiny Tola, nebo tím místem, kde měli být vysazeni, byl Šaštín, ale nějak se to nepovedlo a místo Šaštína je vysadili v Hruškách nebo u Hrušek. Ta skupina se potom výsadku nesešla, každý se probíjel na vlastní pěst. Jeho dva kolegové se dostávali, právě snažili dostat na to Slovensko, do té oblasti, kde měli působit, to znamená oblast někde mezi Břeclaví a Bratislavou. Jejich cílem bylo vlastně pozorovat železniční transporty a informovat právě o těch transportech mužstva a techniky tady v tomto úseku. On byl radistou, měl u sebe radiostanici, nepokoušel se přejít tu hranici mezi protektorátem a Slovenskem, ale zakotvil v Ladné. Nejdřív ho našli, nebo schovali ve Mlýně, potom těch několik míst vystřídal. Nějakou dobu byl i na Širokém dvoře, to znamená kousek od letiště. A právě tam měl poměrně ideální podmínky pro to, aby vlastně sledoval transporty, které jezdily po trati vlastně směrem od Brna, nebo potom následně potom i na transporty, které do Břeclavi přijížděly tam z vrchu od Přerova. Takže on získával informace právě tady o těch přesunech, buď vlastním pozorováním, nebo prý teda měl i nějakou vlastní skupinu lidí, které do toho zapojil. Tu druhou světovou válku přežil. Podle mojí babičky, která si ho pamatovala, absolutně on ani jeho přátelé nedodržovali, nebo ty partizáni, nebo jak je nazvat, nedodržovali pravidla konspirace, takže prý naprosto běžně chodili do podivína, do kina a tak dál. Což je zvláštní, že teda tu válku přežil, ale nikdo z Ladné je neprozradil. A on to teda přežil. Po válce potom se přestěhoval do Fryšavy a tam nějakou dobu fungoval jako hostinský, s tím, že na sklonku života se přestěhoval zpátky do Ladné a v roce 1974 umírá v nemocnici ve Valticích. Žel netuším, kde byl nakonec pohřben. Ale jedná se v tomto případě o výsadkáře, který působil přímo tady v okolí Břeclavi. Ale nejedná se o výsadkáře naší exilové vlády v Londýně, ale o výsadkáře vlastně ze Sovětského svazu. Tak. Děkuji moc panu Michalu Hrovi opět za zajímavé vyprávění. Myslím, že i co se týče parašutistů, je zde na místě jim poděkovat ještě jednou a zase připomenout to jejich hrdinství, protože opravdu, když si představíme, že byli vysazeni, i když do rodné země, vlastně na nepřátelské území s velmi nejistým osudem, myslím, že to chtělo opravdu velkou odvahu tady k tomu se odhodlat a nechat se takhle vlastně vysadit do týlu nepřítele. Já vám děkuji za pozornost a náš cyklus Břeclavsko v letech 1938 až 1945 bude pokračovat i nadále. Teď si uděláme malou přestávku. Další přednáška je připravená na 12. listopadu, kdy vám já osobně něco povím o tom, jak vypadal každodenní život v protektorátu, čili odpočineme si trošku tady od toho vyprávění o válečných událostech a přiblížíme si všední život obyčejných lidí. A ten následující týden, 19. listopadu, bychom zde měli přivítat pana Petra Holobrátka a ten nám přiblíží už rok 1945 a to, jak vypadal přechod fronty tady přes Břeclavsko. Takže budu se těšit u dalšího online přenosu. Naschledanou.